Jsem si na 99% jistá, že mě sleduje můj mobil. Ne, nejsem paranoidní, protože mám k tomu důkazy. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video mě napadlo úplně takhle. Včera jsem si totiž uvědomila, že mě sleduje můj mobil. Jde o to, že jsem si všimla, že mě poslouchá můj mikrofon v mobilu. Včera ráno jsme se sestrou mluvili o tom, jestli je zdravé pít kafe pro děti, nebo celkově jestli to je zdravé. Celkově jsme se bavili o tom, jestli je dobrý ho pít, není dobrý ho pít, jaké je dobrý, kde je dobrý ho kupovat a tak podobně. A mobil jsem měla na stole. No tak jsme domluvili a teď si projíždím Instagram. A co tam nebude? Reklama na kafe. Možná to bylo i dřív, ale teprve teď jsem se toho začala všímat, ale je to opravdu celkem děsivý. Určitě většina z vás slyšela o Snowdenovi. Tento člověk dokázal celému světu, že někdo vás může sledovat přes vaší webku. Pokud vás tohle zajímá, tak se určitě podívejte o něm na dokument. Takže to, že vás někdo může sledovat přes vaší webku počítače, už není novinkou. To bych ještě brala, protože webku můžete něčím zakrýt, zalepit, je to úplně jedno, ale co uděláte s mikrofonem na mobilu? Asi ho nezalepíte i zalepou, že jo? Taky jsem nedávno zjistila, že Google ukládá vaše hlasovky. Projížděla jsem si VK, když tak je to něco jako ruský Facebook. A tam jsem narazila na skupinu, kde byly různě vyhledávání. Prostě tam byly hlasovky od lidí, kteří vyhledávali něco zvukem na Google. Prostě tím, že do toho mluvíte. Chápeme se. Nevím teda, jak na to ty lidi přišli, že prostě mají ty hlasovky, ale je to fakt hrozně divný. Pokud by vás tohle zajímalo, tak třeba o tom natočím video, pokud to najdu v češtině ty hlasovky. Jelikož jsem přemýšlela, co mám udělat vlastně pro svoji ochranu, tak jsem si teda všude zalepila kamery, kromě mobilu. A taky je tady lifehack. Já jsem šla do nastavení mikrofonu v mobilu a tam jsem si vypla skoro všude mikrofon. Skoro u všech aplikací. Nechala jsem tam třeba Instagram a Messenger, nevím. A řeknu vám, že to celkem pomohlo. Pokud se vám něco podobného stalo, tak mi to určitě napište do komentářů. Uvidíme se někdy u dalšího videa a ahoj! Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then get shot down.